Ahoj holky, mám velkou radost, že se naše akce obruče opravdu povedla. A aby vám doma neleželi v koutě, tak s nima rovnou začneme cvičit. Základ je kroužení obruče tak, že ji máte mezi palcem a ostatníma prstama. Docílíte toho tak, že si ji takhle chytnete jednou rukou a druhou rukou roztočíte. Až tohle budete umět, můžete si zkusit ruce během toho točení vyměňovat. Dále se naučíme si s obručí pohazovat. Začnete tak, že si obruč chytnete takhle s ukazováčkama podél. A házíte. Měli byste u toho být narovnané a taky mít stále natažené ruce. A za třetí si zopakujeme posílačku s návratem, kterou jsme si nacvičovali už na tréninku. Funguje to tedy tak, že máte nahoře ukazováček opřený o obruč a pošlete ji tímhle způsobem dopředu, tak aby jela tam, takhle, ale přitom se točila tam. A tím se vytvoří ten návratový efekt. Raději si tu posílačku nacvičujte na nějakém měkčím povrchu, takže ne třeba na asfaltu, aby se na něm ta obruč neodřela. Ideál je koberec. To je ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že si na gymnastiku vzpomenete i o prázdninách a že si třeba něco nacvičíte. Moc děkuju všem, kteří se odvážili a natočili mi nějaké video a poslali mi ho. Má to velký smysl, protože se tím podporujete i navzájem. A teď už přeju krásný víkend, potažmo i celé prázdniny a mějte se pěkně. Ciao.